Když se vezmeme, že mám třeba 10 schopností a já naučím alespoň vlastně jednu tu schopnost dalších 100 lidí, tak ten dopad je hned 10násobný. No a když se teďka vezmeme, že za poslední 2 roky se mi podařilo v rámci naší banky proškolit více jak 700 lidí, s tím, že někteří z nich přišli opakovaně, tak já si nedokážu představit, že i kdyby to byla jenom nějaká maličkost, co si ty lidi odnesli, takže za ty 2 roky dokážu prostě přinést větší hodnotu, než kterou přinesli oni s těmi nabitými schopnostmi. Bankovní svět rozhodně není jednoduchý. Když vezmeme v potaz všechny ty pravidla a regule, do toho ještě přidáme, že samotné produkty nejsou vůbec jednoduchou záležitostí. A nakonec toho všeho, že vlastně se pohybujeme v rámci privátního bankovnictví, to znamená, že v podstatě všechny ty naše produkty a služby se snažíme šít na míru těm našim klientům, tak tady před námi není vůbec jednoduchý úkol. A tam právě já vidím ten potenciál, v podstatě sjednotit informace ze všech těchto kanálů a pomoct se vlastně v tom všem zorientovat, ušít ten produkt na míru. Pokud chceme implementovat v rámci jakéhokoliv prostředí nejnovější technologie, používat nejnovější nástroje, tak to začíná u samotných lidí. Největší satisfakcí pro mě je, když se zkrátka procházím po chodbách tady u nás v bance a slyším, jak si lidi povídají o technologiích a o AI zcela přirozeně, bez toho, aniž by mě k tomu vůbec jakýmkoliv způsobem potřebovali.